Zdravím všechny fanoušky. Chtěl bych vás seznámit s následujícím víkendem, kdy bude pro nás, pro všechny, následující takovým zkušebním a prověřujícím v tom, co jsme schopni zvládnout, protože pojedeme v podstatě závody jak na kopci, tak na okruhu, takže to bude jak pro mě, tak pro celý tým velký test a chtěl bych vám říct zhruba, jak to bude všechno probíhat. Dneska je středa, balíme, včera se dodělali všechny auta, v podstatě pojedeme s 5 autama, s 2 pojedeme okruh, s 3 pojedeme kopec. Když to řeknu, dneska balíme, večer odjíždí kamion do Brna, zítra v nás v Brně čeká nějaké stavění nějakého zázemí a máme tam první tréninky, kde Richard Meissner si vyzkouší znova normu při nějakém testu. Já tam budu mít test s Tomášem a potom následně si ještě jednou zkusí Richard jednou test auta. To se týče 2 litra. Samozřejmě tam bude s náma i Jirka Svobodu, který bude mít podobný program. V pátek máme kvalifikaci na sprint, v podstatě Tomáš, a večer mám tušení, máme kvalifikaci na vytrvalost s Tomášem dohromady. Potom se přesouváme, nebo část týmu se přesouvá do Štemberka, kde musíme udělat administrativní a technickou přijímku na auta, s kterýma pojedeme kopec, a v podstatě s tím autem pojede poprvé Jirka Svobodu, který si to poprvé vyzkouší, takže doufám, že se mu to bude moc líbit a že to nebude poslední svezení. S Bavorákem, co je za mnou, pojede Kája Hubáčku, který se těší po další pauze, zase pojede, a já samozřejmě budu startovat s normou, s turbem. Takže tohle se nás čeká v sobotu. V sobotu hned, jak skončí závod, pro mě to bude znamenat co nejrychleji se přesunout do Brna, kde od 16:15 nám startuje vytrvalostní závod, s kterým startuji s Tomášem. Takže to je asi tak na sobotě, tam to bude jako opravdu náročný na ten přesun. A v neděli jedu, vlastně máme tam kvalifikaci na sprint a odpoledne budu startovat ve sprintu a ten samý program tam má s 2-litrovým autem i Jirka Svobodu. To znamená, tohle to je všechno, co nás čeká teďka o víkendu. Nikdy jsme ještě takhle tým nerozdělili, nikdy jsme nejeli takhle náročný závod, v podstatě startujeme, jak jsem řekl, s 5 autama. Doufám, že se nám to všechno povede a že všechno dopadne tak, jak jsme si naplánovali. Každopádně nás určitě sledujte, my vás budeme informovat, jak se nám daří, nedaří, popřípadě spíš budu doufat to, že daří, takže budeme dávat nějaký videa, budeme dávat nějaké informace, tak nás sledujte a budeme rádi, když nám budete držet palce, a samozřejmě vás zveme jak na Excemo do Štemberka, tak na závody do Brna.